Milí diváci, vítejte u dalšího premiérového dílu pořadu Halo, tady Relax. Nablízkané Vánoce na Relaxu jsou tady. Máte už všechny dárky? My už ano. Všechny dárky pro vás, naše věrné televizní diváky, máme nachystané a pěkně zabalené. Doufáme, že budete s námi den po dní rozbalovat u vašich televizních obrazovek. Vánoce na Relaxu začínají od 19. prosince a pojďme se společně podívat, co všechno jsme si pro vás v pořadu Halo, tady Relax připravili tento týden. Odpovíme na vaše dotazy. Na vaši obrazovku dorazil seriál Zmije. Ve vnitřní střílně je umístěn emitor statických pulzů. Rodina Wagnerových vás zahřeje u srdce. Hvězdy řeknou, že čas je jít spát. Skupina Patrola Šlapeto vás přiměje k tanci. Navždycky Žižkovský kas. Mirka van Gilsy pro vás připravila sváteční sérii Maminčiny kuchyně. Měle dámy, ale i pánové vypadat. Se Standou Hloškem zavzpomínáme na školkové období. Joška Černý vás dojme k slzám u vánočního koncertu. Antonio Banderas vás vtáhne do děje ve filmu Letní déšť. Do pokoje, troubo. Tak čekámo, jdeme, ne? Ahoj. A na závěr budeme opět zhasínat poslední s Miroslavem Palečkem. A dneska rovnou začneme vašimi dotazy, kterých nám opět dorazilo nepočítaně. Času není na rozdávání a my musíme vybírat pouze ty nejdůležitější. Tento týden jste se nás nejčastěji ptali, jestli budeme vysílat vaše oblíbené seriály i přes Vánoce. Přes Vánoce budeme vysílat seriály Divoký anděl, Sabrina mladá čarodějnice a novinku seriál Zmije. Seriály obvykle uvidíte ve standardních časech. Nicméně může se stát, že některé časy obsadí jiný sváteční pořad. Proto buďte obezřetní a sledujte aktuální televizní program na našich webových stránkách, abyste o premiérové díly svých oblíbených pořadů nepřišli a nebyli potom zklamaní. Od seriálu Si můj život a Divoký měsíc si o Vánocích odpočineme. Dalších premiérových dílů se dočkáme až v průběhu prvního lednového týdne, kdy se vrátíme na běžný program vysílání. Kdy budete vysílat díl pořadu Poslední zhasne s Michalem Davidem? Epizodu s Michalem Davidem, Olgou Lounovou, Marianem Vojtku a Betkou Bartošovou odvysíláme 30. ledna od 21.10. Končí opravdu televize Relax na satelitu? Lukáši, určitě nekončí, žádné takové informace nemáme. Plánujete do vysílání zařadit nové epizody pořadu Festival humoru? Paní Kateřinu určitě potěšíme, protože další tři premiérové díly pořadu Festival humoru plánujeme odvysílat v průběhu vánočních svátků. Budete vysílat můj oblíbený seriál Cassandra? Bohužel, paní Milado, tento seriál neplánujeme zařadit do vysílání. Budete i v příštím roce vysílat pořady o cestování? Ano, i v příštím roce uvidíte na Relaxu pořady o cestování, které k naší televizi neodmyslitelně patří. Cestovat můžete například v pořadu Cesta kolem světa za 60 dní, v němž se moderátorského žezla zhostili Jaromír Nosek a Šimon Jelínek. Vánoce na Relaxu začínají už tuto sobotu 19. prosince a vánoční nadílku startujeme pilotním filmem seriálu Zmije. Uvidíte ho od 15.55, jeho reprízu pak v neděli od 20.30. Pak od následujícího týdne uvidíte vždycky dvě epizody seriálu za sebou od 20.30. Dobrá práce, Wilksy. Díky. Tu věc pošlete pryč. Podezřelá osoba má ukrytou zbraň. O čem to mluví? Pravá kapsa. To je přece nůž. Kapesní nůž. Teď vám předvedu režim Myška.
Z té horní střílny vystřelí tažná raketa, pronikne sledovaným vozidlem a tam vypustí záchytný hák, který pak přitáhne cíl pomocí lan. Ve vnitřní střílně je umístěn emitor statických pulzů. Vystřeluje koncentrovaný elektrický výboj, který umožňuje vyřadit z činnosti operační systém cíle. A v boční střílně má ještě průraznou raketu. Je neřízená a určená k tomu, aby tak řečeno zničila, no třeba překážky. Díky, Joe. Není zač. Tím vlastně končí celá přehlídka. Horší než zločin a podsvětí je naše lhostejnost vůči němu. Někdo musí dát věci do pořádku. Zmije na televizi Relax. Wagner Family je jedinečná hudebně zábavná show členů rodiny známého muzikanta, kapelníka, skladatele a vydavatele Karla Wagnera a je naším druhým velkým dárkem divákům. A že je to rodina skutečně veliká, o tom svědčí i počet jmen, které v Branickém divadle vystoupily. Karel, Josef, Jakub, Anna, Barunka a další, to jsou všichni z Wagnerovic Family. Jedinečný koncert uvidíte v neděli 20. prosince od 18 hodin a druhou část pak 21. prosince opět 5 minut po 18. hodině. Když měsíc rozlije světlo své pokraj a hvězdy řeknou, že čas je jít spát, pramínek vlasů ti ustřihnu potají. Komuno přece té, kterou mám rád, pramínek vlasů ji ustřihnu potají. Já blázen pod poštář, chci si ho dát, ačkoliv sny se mi zásadně nezdají. Věřím, že dnes v noci budou se zdát, o sny mě připraví teprve svítání, zpěv ptáků v oblacích a modré nebe. Od vlasů jich jsem se dotýkal ve spaní, nový den nůžkama odstřihne tebe. Skupina, kterou máte hodně rádi, Patrola Šlapeto, vás zahřeje u srdce svými dvěma koncerty z roku 2014 a 2015. Prvním s názvem Patrola Šlapeto živě v semaforu a koncertem Vysílá televize První republika. Dárky v podobě sestavy klasických hitů Staré Prahy a slavných českých písničkářů uvidíte v pondělí 21. prosince a taky v úterý 22. prosince od 8:30 večer a taky na Silvestra krátce po půlnoci. Srdcem Evropy má zlatá Praho, sobě žatá, jest město krásné, jak ze zlatá, že ten zpívá tak do tebe zhlédne, hned pochopí, že ty jsi srdcem Evropy. Z botisků od frajerů šakouká na vždycky žižkovský zkaz. Práce je vážně ta poslední šanc. Jak se nač kváru, tak proč ztrácet glanc? Kautrefán je potřebí jen málo, jo? Nebo ztrácet elegant. Mirka van Gil Slavíková si pro vás taky připravila vánoční dárek. Tentokrát v podobě vánočních speciálních dílů jejího pořadu Maminčina kuchyně.
Sváteční maminčinu kuchyni uvidíte na Štědrý den od 18.05 a další části v časech, na které jste zvyklí v sobotu a v neděli o 10:30 dopoledne. Recepty přímo od maminky. To je symfonie v kuchyni. Takhle to má, milé dámy, ale i pánové vypadat. Tipy, rady, dobré nápady. Řecký divoký rozmarín. To je zbrusunový pořad o vaření. Maminčina kuchyně. Dnes ještě v pořadu Halo, tady Relax, uvidíte shrnutí dalších svátečních pořadů, které bychom vám rádi věnovali za vaši celoroční důvěru. Prozradíme vám taky název filmu týdne a budeme opět soutěžit o předplatné Mladé fronty dnes, tak se dívejte. Úspěšnou kariéru Standy Hloška odstartoval festival Intertalent 1974. Standa tak minulý rok oslavil nejenom 60. narozeniny, ale taky 40 let na profesionálním jevišti. K tomuto jubileu uspořádal v divadle Hibernia výjimečný koncertní program Jak jinak než s názvem V pohodě. Ten přinesl celkem 30 písniček, a to velkých hitů jako V pohodě, Krejčí, Holky z naší školky, Diana, Strom lásky mý a tak dál a tak dál. Ale i moravské lidovky zazněly, které rodák z Kroměříže zpívá velmi přesvědčivě. Gratulanty se staly Jiřina Bohdalová, Petra Janů, Hanna Zagorová a Karel Wagner. V pozadí koncertu proběhlo 200 fotografií z rodinného alba a taky umělecké kariéry. Tento koncert je dalším naším dárkem vám, divákům. Vidět ho budete moci na Štědrý den od 8:30 večer. Na moravské lidovky Standy Hloška o štědrém večeru perfektně naváže Joška Černý a jeho vánoční koncert od 22. hodiny. Joška Černý zpívá melodie, předávané z generace na generaci. Prodal přes 1 000 000 hudebních nosičů a některé písničky se v jeho podání staly legendou. Za tu horu vysokou, Když jsem šel z Hradiště a další a další. No a s cymbálovou muzikou naspíval stovky písní, má v repertoáru taky obrovské šlágry dechové hudby. Ještě víko nevykyslo chlapci, píme ho. Ještě vínko nevykyslo, chlapci, píme ho. Chlapci, píme ho, chlapci, píme ho, chlapci, píme ho. Až do rána, až do rána, až do rána, bílé ho, chlapci. Ještě dívča nevyrástlo, chlapci, berme ho. Ještě dívča nevyrástlo, chlapci, berme ho. Chlapci, berme ho, chlapci, berme ho, chlapci, berme ho. Budeme s ním tancovat až do rána bílého. Letní déšť. Film, který režíroval slavný Antonio Banderas, vypráví příběh o mladém dospívajícím chlapci Miguelovi, který právě prožívá přechodovou fázi k dospělosti. Banderas je taky autorem námětu filmu, který je inspirovaný jeho životem a jeho vlastním dospíváním v Malaze. Film Letní déšť byl uveden v sekci Panorama na Berlinále 2007 a získal cenu Europa Cinemas Label. Uvidíte ho v pátek 25. prosince od 21.55. To je dost. Ten nám tu chyběl. Ahoj. Jste hrozný. Tohle byl správnej chlap. Škoda, že už je mrtvej. Můj Rocky. A dnes mi to do pokoje, troubo. Tak čo je, kámo? Jdeme, ne? Ahoj. Pane bože, to je kočka. Jde mi z ní hlava kolem. Babi, točí se mi hlava, když ji vidím. Krucinál, jdeme, ni sebou.
Dělej, dělej. Nadělá tady smrad. Fino, řekni mu něco. Ty jsi jediná, kterou poslouchá ničem a jeden. Hele, jsem celý zničený. Chce nás všechny splinovat, jako židy. Otevři ty dveře, chlape. Kluci, už jdete? Jo, kočko. Škoda, aspoň byla v domě trochu zábava. Nadcházející týden se v pořadu Poslední zhasné dočkáte českého folkového písničkáře Miroslava Palečka. Ten je známý hlavně z folkového dua Paleček Janík, jako bývalý člen divadla Semafor a písničkář, který spolupracuje se zpívajícím právníkem Ivem Jahelkou. Pojďme se podívat na to, co k Vánocům popřál divákům televize Relax. Jaký máte sny? Já jsem si jeden sen, můj životní, splnil. A počátkem tohoto roku mi vyšlo CD Ješkárny, kde je 15 písní, těžko krásných písní v takovém osobitém písničkářském, modernějším, současnějším projevu. A jsem nesmírně rád, že jsem dostal pozvání tohoto pořadu a že v něm mohu alespoň 4 tyto skvosty zaspívat. Pořadu Poslední zhasné zaspíváte jaké písničky z toho? Zaspívám z toho Nebe na zemi, Ezom a Brabenec. Plus ještě dvě další. A jak se jmenuje to CDčko? CDčko se jmenuje Ješkárny. Ješkárny, to je, si myslím, naprosto výstižný a tak se tyhle ty písničky, když se zpívají u táboráků nebo v hospůdkách, tak si myslím, že se tak jako familiárně a domácky jako nazývají. Máme tady Vánoce. Kam se chystáte na Vánoce? Já se na Vánoce nechystám nikam. Budu doma, budu v Praze v Troji a budu co nejvíc navštěvovat svoji hospůdku, ne moji hospůdku, ale hospůdku, oblíbenou hospůdku Hofmanu, kam chodím. A budu se těšit na příští nový rok. Co vás čeká, že se tak budete těšit, nebo vždycky se těšíte? Já se vždycky těším na každé další vystoupení a tím v podstatě vlastně nejraději slavím jakékoliv narozeniny nebo svátky nebo jakékoliv události. A co vás čeká příštím roce? Máte už něco připravené? Zatím ne. Já vám řeknu, že už několik let po sobě, když se podívám v říjnu nebo v listopadu na diář příštího roku, tak se pomalu hroutím a říkám si, tak už je to tady. Nic tam není. Ale najednou, jakoby, když se otočí stránka, prostě nevím, jak je to možné, ale z nezničeho nic se tam vždycky něco objeví a někdo se zželí nade mnou. Co byste popřál divákům televize Relax? Já bych popřál nejen divákům televize Relax, ale všem mým kamarádům a známým, aby pod stromečkem našli to, co si opravdu zaslouží. To je trošku zlomyslný možná, ne? V aktuálním díle pořadu Poslední zhasné nevystoupí jen Miroslav Paleček. Dalšími hosty jsou Pavel Calta, Mirka van Gils Slavíková a Jiří Werich Petrášek. Další premiérový díl Poslední zhasné můžete sledovat v sobotu 26. prosince od 21. hodiny a 10. minuty. Minulý týden jsme se vás ptali, kdy odvysíláme koncert Standa Hložek 60. Správně odpověděla paní Věra Nicebičová, vyhrává roční předplatné tištěné Mladé fronty Dnes. Koncert Standa Hložek 60 odvysíláme na Štědrý den od 8:30 večer. A pokud i vy toužíte po tištěném předplatném Mladé fronty Dnes, nenechte si ujít další možnost soutěžit. Tento týden se vás ptáme, kdo je hlavním moderátorem Mega Silvestru, který odvysíláme 31.12. od 19 hodin. Své odpovědi pište tak, jak jste zvyklí, na mail soutěž@televizerelax.cz nebo je volejte na naši horkou linku 596 969 133. Do vaší odpovědi nezapomeňte uvést své kontaktní údaje. Prvních 5 správných odpovědí vyhrává celoroční předplatné tištěné Mladé fronty Dnes. Pojďme si na závěr shrnout všechny vánoční dárky, které jsme si pro vás k Vánocům na televizi Relax připravili. Odpovídali jsme na vaše dotazy. Na vaši obrazovku dorazil seriál Zmije.
Ve vnitřní střílně je umístěn emitor statických pulzů. Rodina Wagnerových vás zahřála u srdce. A hvězdy řeknou, že čas je jít spát. Skupina Patrola Šlapeto vás přiměla k tanci. Navždycky Žižkovský kas. Mirka van Gels si pro vás připravila sváteční sérii Maminčiny kuchyně. Dámy, ale i pánové vypadat. Zavzpomínali jsme na školkové období se Standou Hloškem. Joška Černý vás dojal k slzám u vánočního koncertu. Antonio Banderas tentokrát jako režisér filmu Letní déšť. Tak čo je, kámo? Jdeme, ne? Ahoj. A na závěr jsme zhasínali poslední s Miroslavem Palečkem. Užijte si poslední adventní neděli ve společnosti televize Relax a i příští týden se budu těšit na viděnou.